Ach jo. A kolik pak mám na YouTube odběratelů dneska? Aby mě teď celkem zajímalo. Něco dobrýho. Ty vole. Hraná speciál se teď vyseru, nemá na ní náladu. Ale Bender, kde bys točil nějaký speciál? Jako ty vole, to není normální. Ale víc, máš pravdu. Já bych natočil nějaký speciál. A ne na takový speciál. Bude to podle mě i lepší, protože těch 50 odběratelů, to je prostě nějaký číslo. Ty vole, jako... A je to lepší, natočit něco. Jak se to pustí? Tipe pro lidi, tady je Vener Pasarify a chtěl bych vám strašně moc poděkovat za 50 odběratelů. Za rok natáčení je to celkem dost dobrý a slušný číslo, hlavně na mě samozřejmě, protože moje natáčení stojí za hovno, s prominutím. A dneska bych sem vám chtěl hodně poděkovat a hlavně dneska jsou čarodejnice. Tak bych vám hlavně chtěl přinést záběry z mý speciální LAN party. Nebo já nevím, jak to pojmenovat, protože fakt to nebude LAN party. A já vám po následujících pár, já nevím, těch tak 12, začíná to tak ve, přijdu se tak ve 4, kolem 4.5, tak já vám pak přinesu záběry a uděláme si potom menší ask. Takže jsem tu zpátky, už je půl čtvrtý a už je tady první člen naší LANky. Pozdrav. Zdarec. Jestli nevíte, kdo to je, už byl u mě ve vlogu, je to Rada.cz. Teď čekáme akorát na Švanci Gamese a pomalu se to bude připravovat. K večeru vám připravím nějaký ask, abyste se prostě nenudili na ten večer. Myslím, že to vydám po čarotkách 1. května, takže abyste věděli, dneska je 30. dubna. A zatím se mějte a tě péro. Takže se zpátky. Ten Švanci Games má ebolu. Má tak hrůznou ebolu, že nemůže ukázat ani svůj ksich. A je tady se mnou Rada.cz. Nazdar. Samozřejmě. A je tak kolem 7 hodiny. A... On se počítá ty polosu. Je to uprdele kolem 7. A momentálně teď konce schýleno pěkání burstů. A tak za půjčku bude LAN party, která bude doplněna askem. Že bude celkem zábava, protože ten noob, co stojí, myslím, že teď za mnou. Nejsem noob. Ale nemyslím tebe, myslím toho druhého nooba. Ale tak to jo. Tak ten noob má CS-ko a myslím, že neumí mířit, sám to neumí. Tak a potom si dám jejich ask, který jsem vás sliboval dneska, tak zatím ti péro. Pro lidi, tady je Vener Pasarify a vítám vás u závěrečné části tohoto videa, který je ask, který možná půl roku někdo čekal. Takže jdeme na první otázku. Proč máš berle? Kamaráde, já ani nevím, proč mám berle, já nevím, jestli vůbec doma mám. To asi ne. Druhá otázka. Proč se jmenuje zrovna podle Bendra? Dobuju se můj, že na Futuramě chce se tě jmenovat Bender, ale ten kanál už existoval. Když se tě jmenoval Bender 50, že ten už taky existoval. No, tak mi tam automaticky YouTube nahodil Bender 50 ify a potom se jmenuju tím pádem. Podle toho, co mi nahodil YouTube. Druhá, chci si potkat s nějakým ze slavnějších YouTuberů. A kdože jo ne? Kdo by se nechtěl podívat? Třetí otázka. Někdo jako chceš jako YouTuber a let's play dotáhnout. Mně nejde o to, kam to dotáhnout, mně jde o to, kolik lidí já pobavím. Ano. Líbí se ti nějaká YouTuberka? Hele, zatím nelíbím. Zatím. Další otázka. Jak často budou videa? No, já nevím, jak často budou videa, ale prostě až bude nálada. Teďko videa momentálně dlouho nebudou, páč nemám mikrofon. Na Slovensku zase nějak zbrzdili, má to objednání ze Slovenska, páč tam bylo nejlevnější. A na Slovensku se tam někde se zbrzdilo. Takže teďko videa chvilku nebudou. Kolik máte doma zvířat? No, to bude trošku těžký. Takže dvě kočky, jednoho psa, nějaký ty rybičky, já to počítat nebudu, prostě jich mám doma hodně. A baví tě víc vlogy, anebo let's playe? Mě víc baví ty vlogy, protože let's play, v tom jenom komentuju hru samozřejmě. Tak, jdeme dál. Otázka, kozy nebo prdel? Milí crazy trole, myslíš si, že jsem snad nějaký úchyl?
Když se tím neodpovím, možná ti odpovím za pár let. Další otázka. Letí dva velbloudi. Jeden doleva, druhý zrzavý. Kolik váží kilo asfaltu, pokud těžko je 24? 9. Další otázka. Zakopne bagr o vajíčko? Pokud myslíš poštrosí, tak ne. Pokud myslíš o normální, tak už vůbec ne. Jaký máš herní set? Já mám počítač od Seatek, monitor od Samsungu, nějakou staročískou klávesnici, kterou jsem hrabal doma, a myš mám taky nějakou takovou starší, no. A to by bylo asi tak všechno z tohohle vlogu. Já bych chtěl ještě moc krát poděkovat za 50 odběratelů. A zatím se mějte a tipero. A chtěl jste tady s vámi ještě rozložit kluci z Lanky, samozřejmě z Milánky, Švanci Games, rozložíš se? Čus. Děkuji ještě Radovi CZ. Nemá zač. Tady mi to dělal kameramana. A tímto se s vámi loučím i já. A zatím tipero.